Zdravíčku, dámy a pánové, já vás tady vítám u dnešního prvního videa na kanále Only My Crew. Já vás tady vítám všechny, kdo z vás se budou dívat tady na tohle první video. Započínáme videem trošičku narychlo. Původně jsem neplánoval video udělat takhle rychle, ale povedla se mi jedna hra, která není ultimátně dobrá, ale je dostatečně dobrá na to, že bych té hře něco řekl, plus, že bych tady do toho nějak částečně kecal. Prvotně ke hře hrajeme Krana, úžasný, úplně blužo, matchmaking prostě v osmičkách, to je věc, kterou si s tím strojem můžou lidi jenom přát. A uvidíme trošičku světlejší stranu tady tohohle stroje, tak jak by asi si někdo představil, že by ten stroj mohl fungovat. Prvotní pozice F3, klasická pozice, na který si najít nějaký early game damage. A pro ty z vás, co třeba tohle video vidí ode mě prvně, neznají mě, tak moje jméno, moje in-game name záležitost je Only Me Dark, streamuju na Twitchi a hraju vodko momentálně od minulého roku od září, takže je to rok, co hraju vodko jako takové. Což pro některý z vás může být taková ta věc, že hraje vodko rok, kde nám semka něco ukázat, tak to bude buď to něco zajímavého, anebo prostě to bude něco absolutně trapného, že se jde podělit s jednou hrou, co se mu povedla za celou jeho kariéru, těch 12 000 bitev, co dal za rok. Ano, dal jsem za rok 12 000 bitev, protože hraju dost aktivně. Ne z toho důvodu, že by ta hra byla nějak extra zajímavá, ale prostě mě hra tady tohle typu baví. A na druhý styl nechci ve hrách jako normálně člověk, který chce ve hrách alespoň něčeho dosáhnout. Nemusí to být profesionální scéna, nemusí to být něco, ale je to takový osobní spokojení, tak prostě nechci v té hře vypadat doslova jako nějaký loupák. A chci být sám se sebou spokojený s tím, že se podívám na svoje čísla a sám pro sebe si řeknu, s tímhle dokážu žít, s tímhle jsem spokojený. A nebýt ve stavu, kdy za někým přijít a ptát se lidí, jestli jsou, jako jestli ty čísla se jim líbí a tak podobně. Tak, měli jsme tady dvě výtučné rány na Super Pershinga. Ti z vás, kteří si řekli, jak jsem trefil tu druhou ránu, sám nevím. Tady v tomhle hodu mě treatovalo dělo Krana absolutně nádherně, takže nemůžu si až tak stěžovat. Tady bude teda smutěnka klip, protože já jsem prostě člověk, který určitý rány zkouší a tady s tím KPZ člověk to tak trošičku nějak nemůže počítat s tím, že se tam bude motat jako hydroplánie nějaká. Bohužel, jedna rána ze 3 nenadělá se nic, máme de facto klip. Máme 3 rány ze 6, co tady máme vystřelených. Podle názvu videa můžete vědět, že ta hra damageově není až tak nic extra, ale přijde mi, že ten průběh té hry je alespoň ve stavu, kdyby to mohlo být zajímavý pro někoho z vás, že to není jenom čistá farma, ale že v té hře prochází nějaký status rotace a tak podobně. Tak, opět Smolenda klip, tentokrát plnohodnotný klip, který je prostě Smolenda, nevyšla mě jediná rána na to KPZ a je to prostě věc, se kterou se musí počítat. Když zkoušíte tady tyhle rány, nikdy není napsaný, že ty rány direktně padnou tam, kam míříte. Nepoužívám jinak ten přesnější zaměřovač, nebo jak to tady kupa lidí kdysi dávno shoutoutovala, že to je super věcička a tak dále. Mně se s tím nestřílelo příjemně, takže jsem zpátky v tom základním, co vodko má, v tom jeho takzvaném nepřesném statusu a přijde mi, že trefuju těch věcí daleko víc z nějakého zajímavého důvodu. Ale to je nepodstatná věc. Za rok mýho hraní, kdy jsem třeba 3/4 roku stál na bázi pokusu o markování MXM 454 i ve statusu po nerfu, tak se mi to nedaří.
jsem ve stavu, kdy na tom stroji mám kolik 1100 her, mám na tom 92% a prostě mi to nejde. A it is how it is, prostě nejsem až tak extrémně dobrý hráč, teďka po nerfu to AMXu je prostě... Není extra špatný, ale je ten tank prostě děs, to DPM toho stroje extrémně bolí. Tak a tady přichází ta rotace. Rotace přišla kvůli tomu, že my máme 7000 HPček, tady tyhle ty kluci jsou docela dost zahnaný v tom, že nebudou ho výjíždět, nemají tu konfidenci, ztratili ji tím, že my jsme nějak jako obrali o ty HPčka a nechcou pušovat do té doby, dokud to ten hačku nějak nevypálí nějaký rány. Tak, my se najíždíme semka, vidíme tady bázi a jde tady nějaký Ranagen Z. Škodovka minus, krásný 2 rány, které letěly direktně nádherně tak, jak měly, ale bohužel třetí rána, která mohla trefit tak či onak, na boráka prostě spadla do země. Nemůžu chtít potom dělat, aby trefovalo všechno, už tak v té hře trefovalo docela dost věcí, jako například tady padne rána na 30, která byla docela zajímavá. Pro vás, který ještě bude zajímavá. A to je tohle. Čas od času stále nechápu funkci těch granátů, ale fungujou tak, jak fungujou. Takže co? Tak, tady nádherně vysázený klipík, měli jsme tam doražení 30, dorazili jsme Kalibana a máme tady čistou ránu do 5-7. Vzor je ve stavu, kdy nám hodí v tom údolí bázi. Tím, že my jsme se semka otočili, oni nemají možnost se na toho vzora dívat, za což my máme možnost ty enemáky tady trestat. Vyjedem, ráninka, nádherně doražení 5-7. Tady uspěchaná rána, tady tohle byla rána na mantlet. Tady sidescrap na bait. Nikdy nevyjíždím sidescrapem tak, že bych vysloveně jel si přímo pro tu ránu. Vždycky jet tak, jako vybejtit tu ránu do toho sidescrapu, potom si píknout, protože toho času pak máte docela dost, jak si vyjet, zamířit a zajet zase zpátky. Obzvlášť u tanku, jako je TS5, která má nějak 7,5 nebo kolik. Takže tak, 6300 damage, když jsme stáli furt na té heavylane u toho TNAčka, měli jsme nějak 3.6, teď jsme se semka vrátili, další 3000 jsme tady někde ubrali. Tady nezajede, jeho smůla. Nějaká ta farma toho damáže se tady prostě objevuje. Tady moje věc, kterou rád dělám a párkrát mi ta věc docela randomně vychází, je, že si prostě pingnu nějaký místo. Předpokládám, že ve většině případů to jsou místa TDčkařů. To TDčko bylo spotlý a očekávám, že na tom místě znova stojí, tak si to pingnu. Pokud mám dostatek granátů, tak to tam prostě 1, 2krát, 3krát vyšlu. A kolikrát se stane, že ty tanky prostě zasnou. Vždycky se vyplatí to prostě na ten blind zkoušet. Tady tenhle ten klučina v tom KPZ-u byl poněkud dost zvláštní. Tady na téhle pozici, by the way, z mého pohledu, měl stát od samotného začátku. Neměl jezdit na to blízko, nedostal by ty rány. Je možno, že by dostal ty stejné rány na kopuli, ale furt si myslím, že by z té pozice, ve které byl předtím, měl možnost tradovat ránu za ránu, než aby dostal 2-3 rány a ani jednu prostě nedal naspátek. Takže tak. Situace se dostatečně otočila na to, že měli vedoucí HPčka, my jsme ty HPčka byli schopni rotnout a dostáváme se do stavu, kdy rotujeme zpátky na naší bázi. Jdeme si vyhledat ty tanky. Nevíme, kde je TS5, to byl důvod, proč já jsem jel tady vodou, protože můj pohled byl ten, že ta TS5 by mohla být prostě někde na tom údolí u nich prostě tady v tomhle tom místečku, kde normálně kempí TDčka a nejsem zrovna ten člověk, který by před TDčka vyjížděl normálně, protože jsem unlučko zápaláček, pohořím na většinu věcí, jako regulérně jedno, co hraju. Vždycky prostě ve chvíli, kdy člověk má dobrou hru, tak se něco podělá. No a my tady dojíždíme k nám na bázi, všimli jsme si, že TS5 teda není člověk, který by jel dozadu, ale jel vysloveně k nám na bázi kepovat. Nerozhodli se ani pušovat naše tanky, což si myslím, že je největší chyba, kterou mohli udělat, protože tam pro ně nebyla jiná možnost, než to zkusit. Vyžírám tady kill TNAčku, který si samozřejmě 2 rány dalo, nedalo si rám
dorážím TL1 a tady si vyhledávám ránu a i na TS5. No, pokračujeme náramně dál, dámy a pánové. Posledním strojem Artina, tady už to není nic, že by z toho člověk měl být nějak pav. Damageově ta hra není nic extra. Já jsem sám za sebe rád, mně se tato hra líbila, líbil se mi ten průběh té hry. Rád se i o takovouhle hru s vámi podělím, protože vím, že je tady kupa content creatorů, který mají hry typu, že dávají 10 až 11 tisícové hry, high effectivity, prostě long time gameři, kteří prostě v té hře jedou jakože prostě bomby. A to já nejsem. Jak říkám, hraju tu hru rok. Ani sám od sebe nevyžaduju extrémní průběh nějak všeho možného. A takhle si myslím, že se to dá říct úplně jakože na fajnovku. Tady nevím, proč vzor si nejel pro tu ránu. Možná došla munice nebo něco. A my jsme z té hry byli schopni vytáhnout tedy 6-2. Tady ukážu výsledky této bitvy. Hodím webku dopryč. Máme tady teda 21 trefených ran, které byly s damagem, což nám dalo 7600 damage. Bohužel tam padaly low roly, který, anebo kupa těch killů byly prostě low HP tanky. Takže z toho ten damage prostě drasticky nějaký není. Týmový score nebylo prostě ve stavu nějaký extrémní ideality, není to ani good, ani bad. Nevím, přijde mi, že chytnete session, kdy prostě vaši teammate jedou, rozbíjí všechno, naopak dostanete memo, kdy vás enemáci přejedou. Je to diskutabilní, prostě děje se to a nikdo s tím nic neudělá. Detailní reporty, máme tady průděl 50 000, protože se tam střílely hity, kupa těch hitů ani neprobilo, takže tam ten průděl je docela razantní, bylo to bez záloh, bez žádných splněných misí, bla bla bla, takže je to čistý průdělek za čistou hru. 31 výstřelů, 27 z těch výstřelů bylo trefených, 21 jich probilo, to bylo těch 7620 damage. 1500 toho damage, nebo 1550 skoro jsme toho damage nafarmili na vzdálenost 300 metrů, takže i na tu dálku se něco trefit s tím kranem dá. Můj setup na krana je stavěný tak, jak teďka stavím všechny zásobníky. Doporučuji i pro ty z vás, kteří tohle třeba nemají, pořídit si Battle Pass, z Battle Passu si vyjíždět ty experimentální vybavení, těm zásobníkům to pomůže docela dost. Když si na to dáte to turbovomko, neboli vylepšený otočný mechanismus a turbo, a dáte si tam ten systém řízení palby a na slot potom, když si uděláte polňáky, tak na polňákách na slot si dát stabík a ty tanky jsou víc takový ty vaše holding stavy, kde vy prostě můžete farmit. Je to takovej ten můj názor, co mě funguje. Můžete to zkusit, nemusíte. Tahle hra byla hraná s jedničkovýma experimentálkama, nemám je upgradeovaný, protože upgradeovaný mám snad jenom jeden experimentální equip, víc ne. Ale it is how it is, i tak s tím to dělo bylo schopné fungovat a to si myslím, že je absolutně adekvátní a nemusíme se o tom tak nějak bavit. Pokud by někoho zajímalo, jaký medaile se z toho dostali, tak je tady High Caliber, je tady Top Gun, je tady Defender, je tady polovka, protože máme 10 kg a máme tady samozřejmě M, který je asi adekvátní k tomu, v jakém stavu je kran v dnešní době. To by bylo za mě všechno, dámy a pánové, děkuji za zhlédnutí tady tohle prvního videa tady na kanále. Dlouhou dobu jsem nekomentoval, je to pro mě trošičku nový, komentoval vůbec PC vodko. Byl jsem 5 let hráč mobilní verze tady téhle hry. Pokud by z vás někoho zajímalo prostě porovnání rozdílu mezi tankama, co jsou na PC vodku a na Blitzu, dalo by se udělat, že by se takováhle věc spáchala, ale pro tuhle chvíli takovouhle věc neplánuju, ale pokud by byla nějaká větší zájmová činnost, tak by se tady tyhle ty věci daly naplánovat. To by bylo za mě všechno, dámy a pánové, u dalšího videa. Mějte se. Čau.